co jo. Včera přišla s tím, že jí strašný horko. Tobě je strašný horko. Včera jí bylo strašný horko. No. A to se musíš kvůli tomu slíkat celá. Nebo botičky jenom sundat potřebuješ. Vyházíme a bude to vyházený. A proč? Je takový strašný medvěd. Jo, takový strašný je ti. No nevím. Jak vím. Takový strašný, teda tady není takový strašný. Přemýšlím se, jo. Ty si myslíš, že jsi nějaká chytrá. Si myslíš. Já byli jsme v bazénu. A co jsme tam dělali? Kam? Spadla žička do kafíčka. A taky si se potápěla pod vodu. Spadla žička do kafíčka, udělala boňk. Já jsem byla s tátou. S tátou si dělala boňk. Já jsem si opřela do vody. Jo. Táta pomohl. Myslím, jsem to neuměla. Ty jsi to neuměla sama, tatínek ti musel pomáhat.